Takže čau. Tady to bude video na gameplay Scene of the Crime od Vincenta, poslední mise. Tak se jdeme na to kouknout. A tady to bude gameplay, takže moc toho stříhat nebudu. A ukážu vám hru. Tak, jsme tady. Excellent, because they'll be expecting you this time. These guys will go down easily, so focus on the task at hand. Seize the cocaine and raid the safe for loot and contraband. Don't forget the extra gear your crew procured. Feel free to experiment. It should be in a dumpster to the rear of the factory. You see, it pays to befriend your local garbage man. Tak, a teď to jdeme tady udělat. Pak je. Hej, co tady dělá? OK, tak to bylo hodně rychlý, jsem teda nečekal. Tak mám ještě jeden život. Double. Tak, tady ještě dodělám. Doufám, že to dáme. Protože mi tady ještě úplně ten konec. To vůbec nemám rád. Tak jdeme dál. To je teda naše jediná zbraň teda. Ještě tady jeden. A to už to nedá. Jdeme sám. Dáme kartu. Těch tady je teda, jsem čekal. Až tolik. Nebe? Jsem najednou rozběhnul, jo. Tak a tady jdeme sem dolů a musíme to tady všechno krásně. Takový bílej prášek. Ještě tomu tak budu říkat. Tak teď ten bílý prášek ukradneme. Rychle. Když tak dejte odběr a like, komentář, sdílejte tady to ostatním, chce na to kouknout. A my ještě tak pokračujeme ve hře. Když tak odebírejte mi jeho kamaráda Lachen22, ať má ještě víc odběratelů.
A my teda ještě pokračujeme ve hře. Když tak napište klidně komentář na to, jak chcete, abych mluvil, ohodnoťte mikrofon. Ještě tady jeden. A už to bude. Ještě to ale budeme muset vzít výtku, jo. Jo, a když tak mi ještě řekněte, co budete chtít za další videa, klidně. Tak jdeme dál. Stolku. Jo, tak my máme jenom jedno. To je docela hodně málo. Tak jdeme zpátky. A tak nejdeme zpátky. Jdeme vedle. Co jich teda tady je, se divím. Tak. Ještě jeden tady někde. Nevidím ho. Počkat tady. Ale hlavně jdeme sem. Jdeme. Máme kartičku. A jdeme se. Jdeme. A jo, tady jdeme vlastně si kouknout. Jo. Hej. Tady. Tak a teď to konečně můžeme tady vzít všechno. Tak to dáme otevřít. Jdeme, ne? To vůbec nemůžeme hrát. Tak je tady něco. Je tady něco. Balíček. Jo. Už je tady jeden. Tady nic není. Tady zkusíme. Tady je balíček. Dobrý, můžeme jít dál. Už to bude hotový. Máme. Kde je ten tady někde byl? Být. Just turn your sights towards the office. Just shoot the door handle and bust in there. We'll find the key. Watch my back, folks. Tady. Back over. Yours, bitch. Tak. Jsme se sem dostali. This place is barely functioning as a chicken factory. One would assume they'd have more Cluck and Bell staff to keep up appearances, but I underestimated just how Tady. close can be once they have the police in their pocket. Tak. Musíme najít nějaký klíč. Ajej. Tak musíme najít klíč. Kde pak asi bude? Pojďte, to můžeme zkusit. Jo, tak to je They'll be moving to you now. A teď musíme vzít. O, Okay, here we go. tady Connect hackneme to the počítač. computer. Hackujeme. I read up on how A to teď use the potřebujeme hacking tady device so we didn't end up najít unexpectedly signál. fucked Tady once we žádný made it to není. this point. All you have to do is find where the signal is the strongest. If the device is showing blue, you're Tady heading in the někde. right direction. Red, you're Zkusíme na not. druhou stranu, Once it's jestli caught the někde tady. connection, find the next one.
tady je velký dobrý signál. Že by tady? No, tady nic není. To se dělá ze mě srandu. Tady. Jo. Máme jeden. Remember, there are multiple Mělo by to být connections. náhodou You počítač. need to hack each one Tady měl before být you dobrý have the signál. code. Jo, máme druhý. Teď ještě třetí, tamhle. Už ho vidím. Tak tady ten zrovna ne. A nebo je tady ještě nějaký tady ten slon? To pak jsem to tady viděl. Aha, tady ten klíč. No to je jedno. Jdeme tady ještě signál, jestli tady někde není. Tady je signál. Máme počítač. Zkusíme počítače. Jo, a máme to. Okay, that should have done it. Zbraň Have you received the safe code? a jdeme. Jdeme na věc. Tak otevřítko. Jo, tady je kód. 75262. The code to the safe should be on the hacking device. Tak, a teď by to mělo být. Jo, dobrý. All Tak clear. ještě nějaký Nice work. bonus. A je, všichni tady nějak hodně. Okay, time for evac. Oh, Things are box. accelerating rapidly down there. So ready your firearm Tady je. and move out. Okay, they're mobilizing on the comms. Sounds like they're about to Tři shut hvězdy. down any nearby roads. To But as mě usual, sranda. we're one step ahead. Their getaway car is Teďka stored si nechám just schovat. beyond their reach. The getaway vehicle is still in the garage where you left it. Vychází armor. Auto za auto musí být. Hey, back down, need some help. A já už nemám pancíř, to si děláš srandu. Jsem se měl tím zuby. Musíme celý oběhnout zase. To tady ještě bohužel. It's over for you, Busto. Rychle pryč. Protože už nemám snacky. Za chvilku. Už nemám moc. Nechaj do garáže. A rychle pro auto. An inauspicious means of escape. To jsem si nemohl vzít to svoje, to bylo rychlejší a bezpečnější. 6 mil. No je. Tak to bude těžší. Heat and make your way Ale back to minule, the když jsem to zkoušel, tak jsem jezdil s dodávkou a to bylo ještě horší. My stomach's growling. Tak, a teď už začínám ztratit pout. Number 9. Jdeme do nějaký That uličky. delicious deep fried meat paste makes me weak. Do not bring back the cops. I repeat, Nestratit. do not bring back the cops. Jo, oni tady přestávají, super. Jo, ztratit policajty. Jo, dobrý, už jsem ztratil. You're clear. Ale furt tady ještě jsou tady ty zlí. Tak to jdeme ještě odjet. Tak. Už tam budeme. Už po mně jen ta helikoptéra. Tak. Another day, another routine sabotage of this Sláva, jsme crooked-ass tady. police department. A teď ještě nějaká kapcena. Udáme balíček. Za to dá penízky. Kolik to bude? Minule to bylo 500 000. Kolik to bude teď? 500 000. Tak to je dobrý. To se hodně dobře vyplatí. Tak to se hodně dobře vyplatí.
tak. Well, it's not who Tak you to je know. z dnešního gameplaye. Am I right? Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, komentář a uvidíme se příště. Tak čau.